Zvracející Zdenda, to jsem já, z klanu utajených větrů. Čauky, já jsem Tomáš Ticháček Ukrutný z klanu utajených větrů. To jsem já, Péťa Prdosaurus, z Přátel Velkého prdu. Ahoj, já jsem Venca Voňavá prdelka z Přátel Velkého prdu. Nazdar, jmenuji se Víťa Vejce Vyhnilé a patřím do Pižmounů ze zoo. To jsem já, Průša Psí morda, z Pižmounů ze zoo. Ahoj, já jsem Udo Ušoplesk z party Nemitých. Olino pocený, jméno mé, z party Nemitých. Nazdar, jmenuji se Béďa Blivenec a patřím do klubu Trávících šťáv. Ahoj, já jsem Pavlík Píca z Popelnice z klubu Trávících šťáv. Zdaric, já jsem Honza Hnojůvka z Bratrstva Hnoje. Čak, já jsem Pipa z Prazičáku z Bratrstva Hnoje. Mini Smraďuši, parta, která smrdí.